Nedávno mi přišel komentář k jednomu z mých videí, ve kterém mi někdo vytkl, že má videa, přestože jsou učena pro širokou veřejnost, tak neobsahují titulky. Nejdřív jsem si myslel, že je to nějaké trolení, ale po chvíli jsem si uvědomil, že na tom může být něco pravdy. A tak jsem se rozhodl najít ten nejefektivnější způsob, jak titulky ke svému videu vytvořit. Vyzkoušel jsem Spoustu nástrojů, z nichž většina byla placených, ale objevil jsem jednu skvělou metodu, která umožňuje převod řeči na text úplně zdarma a s poměrně dobrou kvalitou. Jak na to, vám představím v tomto videu a poskytnu detailní návod, jak si i vy můžete vytvořit titulky k jakémukoliv svému nebo i cizímu videu. Vítejte u dalšího dílu Futureví. Později jsem ještě zjistil, že ten člověk, který mi video komentoval, je neslyšící. A když jsem mu poté odpověděl, že jsem ke svým videím doplnil titulky, byl dost spokojený. A já jsem si uvědomil, že mnohdy zapomínáme na lidi, kteří třeba mají nějaký handicap. A možná by stálo za to myslet při tvorbě obsahu i na ně. Navíc v době, kdy vytváření titulků je díky AI nástrojům velmi rychlé a jednoduché. Tak jdeme na to. Metoda, kterou jsem pro vás připravil, využívá nástroj Whisper od společnosti OpenAI, která stojí také za populárním nástrojem ChatGPT, o kterém jsem mluvil ve svém předchozím videu. Na Google disku jsem připravil soubor, který obsahuje vše, co budete potřebovat, abyste mohli své audio přepsat na textové titulky. Odkaz na tento soubor naleznete v popisku videa. Prvním krokem je vytvořit si vlastní kopii tohoto souboru. Což uděláte tak, že kliknete vlevo nahoře na soubor a tam pak na uložit kopii na disk. Počkáte, než se ta kopie vytvoří, a dále už potom budeme pracovat jen s tou vaší kopií tohoto souboru. Druhým krokem je inicializace. Pro naše účely je nutné načíst službu Whisper uh, z GitHubu. To uděláme kliknutím na tlačítko. Play, které najdete vlevo od kódu v této sekci. A zjednodušeně řečeno, v tomto okamžiku se do toho našeho Google dokumentu začnou instalovat potřebné soubory. Pokud ještě nemáte GitHub účet nebo nemáte autorizovaný Google disk pro přístup k němu, tak v této fázi vám možná může vyskočit požadavek na autorizaci, který je nutné potvrdit, nebo si ten účet na GitHubu vytvořit. Úspěšné dokončení této fáze poznáme podle zelené fajfky a dále budeme pokračovat k nahrávání audiosouborů. Přejdeme do sekce soubory vlevo, vybereme soubor, který tam chceme nahrát z našeho počítače a přetáhneme ho tam. Já mám připravený audiosoubor ke svému poslednímu videu, takže jednoduše vezmu, přetáhnu a počkám, až se to nahrání dokončí. A pokud máte třeba jen videosoubor, tak můžete využít třeba střihový program, který používáte, nebo nějakou webovou službu, která převede video na audio. To záleží na vás. Odkaz na jednu takovou webovou službu e, najdete přímo v tom dokumentu. Jakmile je soubor nahrán, tak můžeme spustit jeho přepis na text. V tom kódu je potřeba jenom nahradit název souboru .mp3 skutečným názvem vašeho souboru. Nejjednodušší cestou je kliknout vedle souboru na tři tečky, vybrat, kopírovat cestu a vložit pomocí Ctrl V nebo Command V, pokud máte, máte Mac. Ještě je možné upravit velikost modelu, který budete používat. Doporučuji využít velikost Medium. Nabízí lepší výsledky. Jedinou nevýhodou je, že zpracování trvá o něco déle, protože ten model je větší než ten základní. Ale pokud třeba spěcháte nebo máte něco velkého, můžete použít velikost small. Tak, teď začne magie. Spustíme to celé zase tím tlačítkem play a musíme počkat. Už to začíná běžet. A zajímavé je, že služba whisper dokáže rozpoznat, v jakém jazyce je audiosoubor, který převádíme na text. A jak vidíte, správně identifikovala, že ta řeč je v tomto případě v češtině. Tak tady sledujeme proces generování titulků. No, a jak se můžete všimnout, budeme je muset následně ještě trochu upravit, protože jsou zde některé chyby. Například slovo čet je psáno se dvěma T, a občas se objeví nesprávně výrazy jako. Zprávy na místo zprávy. No, takže korekce a drobná úprava bude nezbytná. Ale jak je vidět, tak ty titulky jsou již synchronizovány, mají tam časování a jejich obsah je celku správný. Takže nebudeme potřebovat provést toho mnoho těch úprav. A hlavně, hlavně nám odpadá starost s načasování. Máme zde malý problém, že některé titulky jsou příliš dlouhé a mohou být obtížně čitelné. Zde můžeme vidět titulek, který je zobrazen po dobu 18 sekund, což je trochu dlouho. A možná bychom měli zvážit potom jeho rozdělení při další editaci. Tady oceňuji správné použití čárek a jsme na konci. Vidíme, že se nám vytvořilo hned několik souborů. Máme zde teda původní MP3, SRT, TXT a další formáty titulků. Já doporučuji využít SRT, což je nejběžnější používaný formát. Teď si to stáhnu a otevřu. A jako textový editor používám Notepad. A můžete vidět, že ty titulky stažené již obsahují to načasování. No a tento soubor, ten SRT, pak můžete nahrát přímo na YouTube ke svému videu a klidně až přímo tam provést potom další úpravy. Můžete ho také použít jako samostatný soubor pro přehrávání u vašeho staženého videa. A nebo můžete kopírovat text titulků a požádat chat GPT, aby vám opravil chyby, nebo dokonce přeložil titulky do angličtiny, čímž zpřístupníte své video téměř celému světu. No, jak s tím naložíte, je zcela na vás. Děkuji vám za pozornost. Pokud vás toto video zaujalo, budu rád, když se přihlásíte k odběru mého kanálu a kouknete i na další videa. Už se to tady začíná pomalu plnit. Tak na viděnou u dalšího dílu.